Zdar, vítáme vás u prvního videa z Minecraftu, jsem to společně s Davem. Zdar! Dnes to bude z Hide and Seeku. Takže si počkáme. To je svůj krásný skin. Já mám hezčí. Jo, jasně. Protestuju. Kolik ještě sekund? 30. Dnes budeme natáčet nějak 9 minut. Čau, dědo. Zdar. Takže... Pojď dětku. Zabijem ho. Tak, cípni. Nejde. Jaj. Sakra, oni se odpojili. Byl join, jo. No. A jdou všichni do Hide and Seeku. Jo. Je nuda. Hide and seek. Hide and seek, hide and seek. A dělaj. Ty lidi jsou líní se portnout. No právě, jo, 5. Ale hide and seek. Je šance. Oh. Ona utekla. Ona chce tebe. No počkej, mě? Jo. Nebo nechce toho starouška. Hej, tady neprováděj tohleto. Ty starochu hnusnej. Tyvo, takhle starý člověk a je tak nadržený. Ne, tomu dali mozek od 20letýho chlapa, ne? No, nevadí. Než se to načte, oh yeah, oh yeah. Hej, sem. 5:40. No, jsem uhlí. Já jsem. Železo. Iron. No. To jsi Iron. Iron. Jo. Jaj. To je totálně kinder vajíčko. Pojď za mnou, pojď zase do té škovky. Kde jsme byli předtím, tam nikdo nechodí. Já se schoval tady do zádu. Kde jsi? Já jdu za tebou. Tady. Ty skáčeš? Tady. Nevidím. Tady to je železo. Jestli seš to uhlí, který tady je buglí, tam. Ne, já jsem u těch TNTček, kde jsme byli. Myslíš v té díře za tím barákem? Ne, no, tak jsme byli v té díře, oh shit. To seš ty, ne? Ten přede mnou. Nejsem. Jak ten diamantů, kde jsme byli. Vždyť tam někdo chodí, tam se mi nechce. To je nebezpečné. Víš? To je show, já jsem se kolem něj hejbala, on si mě nevšiml. Luzer. Takže, to je dobrý, budeme natočit takhle díly, ne? Jo. Tak Dobře. lidi máte jednu povinnost, koukat na nás. No právě, teď nemám ještě žádný odběratele. To je jedno, nějaký budou. Spadneme dovnitř. Já tady jsem tak krásně zašitý v baráku. Já ne. Já jsem v druhém poschodí. Kde? Jak jsou ty TNTčka? Je tady, nejseš to ty, jak tady chodí? Jo, to jsem já. Tady nahoře. Jo, já vím. To nejde. Jsi na... Jo, už se mi ne. Jsem na zemi. Ne, mně se neodečítá. On se mi odečítá čas. Jsem na zemi. Jo, seš. Jo. Já nejsem. Jestli si nás nevšimne ten lama, tak to bude pěkná sranda.
Jo, hele, už jsem blok. Ukáž? Už jsem hezky zašitej. Dělej, pojď taky, zašišené kam. Takže... hide and seek. Hrajeme na serveru Smartcraft. Super. Hej, my jsme 4 a 1 sekerník. Tak to je teda loser. Hej, tak to je teda super, hej, jestli nenajde někoho. Hele, už je tady. Kde chodí? Já ho nevidím. Jo, tady byl. Hej, ty nejsi blok, už jo. Jo, je tady. Pozor. Oh shit. Jsme na útěku, kámo. Jo, to je. Pozor, on mlátí do všeho, co kolem vidí. On si nás nevšiml. Co si děláš srandu? Hej, on si nás nevšim. My tady jsme jak na výstavním polici. On si nás nevšimne, ty vole. On si nás nevšimne. Hej, pojď někam jinam. Budeme natáčet tak 9 minut. Pojď sem. Jsem tady. No. No, jdi sem do rohu. Já jsem uhlí. Já si stoupnu sem. Jo. Čau, já tě vidím. Jsi blok, já taky, vidíš mě? Ne. Ty jsi dobře zašitej. Je tamhle. Hele, koukej. Hej, kámo. 10 sekund do konce. Hej, on našel jenom. Hej, on našel. No jo, tak dnes jsme dokončili hide and seek, ale ne celý. Takže skončíme? No. Tak jo, tak se loučíme a zdar. Au.